Teda řeknu vám, na takovýto vysedávání venku kafíčka už to není, protože teplo. Teplo vypadá úplně jinak. Ale víte, co mě napadá? Pojďme se podívat na to, jak tady vlastně to teplo má opravdu vypadat. Vytápění rodinných domů a velkých bytů je energeticky i finančně náročné. Je třeba volit vhodný topný systém. Sedím tady s panem Alešem Foučkem, jednatelem společnosti ES Systems, a mám pro něj vlastně zdánlivě velmi jednoduchou otázku. Aleši, jak v zimě správně topit? To je široká otázka. Důležité je, aby jsme měli doma správnou tepelnou pohodu, aby jsme měli dobré větrání, aby jsme správně větrali, a aby byla taky správná vzdušná vlhkost. No a aby nám taky toto topení šetřilo peněženku. Pod pojmem tepelná pohoda si můžeme představit ideální vyrovnaný stav, kdy jsou vyrovnané teploty stavební konstrukce, stropu, stěny, podlahy, ale i teploty vzduchu. Jak toho dosáhnout? Lze toho dosáhnout sálavým topným systémem, kdy vlastně ten systém pracuje na tom principu, kdy tepelná vlna vycházející tady z tohohle tepelného panelu dopadne na pevný předmět, ten předmět zahřívá, mění se v teplota, tepelná vlna zahřeje ten předmět a od té stěny, od toho stropu se následně sekundárně ohřívá vzduch. Takže topí vlastně všechno. Ano, máme stejnoměrně tu místnost vyhřátou, takže máme příklad teplotu vzduchu máme 21 stupňů a stěny 22. U konvekčního topení je to přesně naopak. Radiátor ohřeje nejprve vzduch. Ten proudí po místnosti a zahřívá ostatní materiály, stěny a strop. Jak je to s tou vzdušnou vlhkostí? Jaká je ideální? Ideální je 45-60% vzdušné vlhkosti, to je pro zdraví prospěšný. Pokud mám vyšší vlhkost, tak už to je méně prospěšné. Pokud je pod 40%, tak už to je nezdravé a pokud je pod 20% vzdušná vlhkost, tak už je to zdraví nebezpečné. Ideální vzdušné vlhkosti můžeme dosáhnout i za pomocí topného systému. Různým zvlhčovačům tak můžete dát dočasnou výpověď. Když instalujeme sálavý topný systém, tím, že nám nahřeje to okolí, tak okolí je teplejší jak vzduch, tak nepřijímá tu vzdušnou vlhkost právě z toho prostoru. Pokud máme konvekční vytápění, kdy je stěna studenější než ten vzduch, kdy je ten vzduch teplý, tak vlastně ten vzduch se předá svoji vzdušnou vlhkost do toho chladného místa. Takže tam potom... Taková ta kondenzace kolem těch oken, plísně a tak dále. Vždycky do toho obvodové stěny, když je chladná, kolem ostění oken, už těch špalet. Má tendenci nasávat vlastně přesně tu vlhkost. Tak. S tím souvisí i pravidelné větrání. Nejlépe udělat průvan až dvakrát denně, ráno a večer. Vyvětrat celý byt naraz. Tady má také navrch sálavý topný systém. V prostorách, které jsou vytápěny topnými panely, tak vlastně to teplo je naakumulované v té hmotě, v těch stěnách. A pokud otevřeme okno, tak vyměníme akorát vzduch, který je chladnější než ty stěny a teplo nám zůstává stále v těch stěnách. Pokud máme radiátory, vlastně konvekční topný systém, tak ten draze ohřátý vzduch, když otevřeme okno, tak ho vyměníme za studený zvenku a musíme ho znovu ohřát. To jsou další náklady, které jsou navíc oproti sálavému topnému systému. Prostornost a jednoduchost. Zásady, kterých se drží při instalaci tepelných panelů. V kombinaci s kvalitním materiálem, celkovém pojetí interiérového designu mohou působit elegantně. Se mnou tady sedí paní Beata Dušková, u níž v bytě se instalovaly právě infrapanely. Proč jste se, Beato, nerozhodli spíš pro do toho historického domu, možná hodícího se víc konvenční vytápění? Budu upřímná, ona nás vlastně dovedla k tomuhle systému absolutní náhoda. Secesní byt, přemýšlíte úplně klasicky, jako z designového prvku, přes nějaký klasický radiátor a tak dále, ale konstrukčně tohle to vůbec nebylo možné. To znamená, že jsme hledali nějaké řešení, kudy bychom mohli vést nějak topení nějak jinak, až jsme vlastně přišli na tohle to úplně super řešení pro nás. Moderní designové prvky v secesním prostředí můžou způsobit i nevzhlednou kombinaci. V případě bytu paní Duškové si ovšem s prostorem poradili po svém. Přivykli jste tomu pohledu na ten skleněný panel? Určitě. To bylo vlastně první, na co jsme se soustředili, když jsme už jako vešli do hotového bytu a začali jsme se v tom prostoru pohybovat a všimli jsme si, že vlastně vůbec nevnímáme ty panely. Proběhlo tak 10 minut 15 a vůbec ten zrak, vůbec o tom nevíte, neřešíte to, byt je vzdušný, vlastně vůbec nemáte ty radiátory, můžete ten prostor i designově využít pro dispozice úplně jinak. Spotřeba hraje roli snad v každé domácnosti, proto vyhrála i v případě činžovního domu levnější varianta. Když jsme se rozhodovali, který systém zvolit, tak jsme si dělali srovnání těch infrapanelů, co se týče spotřeb a versus spotřeby, co by nás vlastně stálo topení v takovémhle bytě, plynové klasické topení. No a ano. A vyšlo nám vlastně, že tohle sálavé topení vyjde zhruba o 30% levněji. Tak jsme se rozhodli pro tohle. Naše reportáž končí, ale topná sezóna začíná. Dobré ráno.